Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost sniffing at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe, helps to make the seasons bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies for his sleigh. And every mother's child is gonna try to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said
many times, many ways. Merry Christmas to you. Phrase to kids from one to I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. Jingle bell rock, a jingle bell swing, and jingle bells ring, snowing.
blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. A jingle around the clock. Chime in jingle bell time. Snowing and blowing our bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. A mix and a mingle and a jingling beat. That's the jingle bell. That's the jingle bell. That's the jingle bell. Rozhodla jsem se, že to udělám takhle, no, protože kdybych to udělala tady u nás, tak holky budou vědět, že to je ode mě. Takže zaklepu, nechám tam teď balíčky, zaklepu u mamky a uteču dolů a schválně za chvilku přijdu, že u mě byl Ježíšek, že jim něco donesl. A Bráškovi tady mám 100, protože Bráška je větší, takže si on ani sladké moc nejí, takže to jsem vyřešila penízkama, ať si koupí, co chce. Takže jdem na to. Tell me if you really care, 'cause I can give it all away if you won't be here next.
happened to the tree? Well, it went pretty much like this. If you were under Christmas Day, I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold, babe, don't worry, I'll be there for you. Every night I see you falling down there, playing by you, I feel like hurting, hiding down there. And so much worries you were holding inside of you. The scars and tears will dry, by you'll be fine, don't worry, babe. Tak a v pepku jsem teda brala tyhle krásný mikinky holkám na zítřejší focení, mají ho stejný, jednu vlastně má Alička, jednu Šarlotka. Jedna tam stala 150 korun, což jako za takové krásné mikinky úplně krásná cena. Můžu to využít vlastně i normálně na Vánoce. A k tomu jsem jim na to focení vzala s rolničkou, vlastně takové krásné čelenky. Jedna byla za 50 korun, byly poslední dvě. Pak tam byly ještě jiné, ale ty nebyly tak nic hezký, takže jsem vzala tyhle cty. Takže to budou mít takhle. Asi jim udělám culíčky nebo drdůky nebo něco musíme hezkého vymyslet. A ještě jsem tam zahlídla u pokladny, myslím, tyhle cty krásné košičky na mafinky. A k tomu jsou tam dělány ty párátka se sobíčkama. Takže to chci nechat vlastně na Vánoce, že budeme péct určitě s holkama i mafiny. A tak krásně se to bude hodit, ta barvička. A to tam bylo jenom za 30 korun. Takže takový menší haul Pepka. Sestra mají to focení, tak se strašně těším a jsem zvědavá na ty další nové fotečky. Tak jako další vám chci ukázat tu moji spolupráci se firmou Svetron.cz a teda poslali mi balíček takhle krásný. Už to mám rozbalený, ale chtěla jsem vám ukázat tohle, že tam je vlastně i moje přezdívka. Děkujeme za vaši objednávku a za to, že s námi dáváte Svetrum druhou šanci. Takže tady je něco o tom. Na Instagramu jsou svetron.cz. Tak a já jsem si tam vybrala tuhle, to vypadá vlastně jak mikino koženka, jako takhle na první pohled, ale je to svetýrek. A vybrala jsem si tam tenhle. Mám ho ukázat. Tak já jsem vybrala tento. Je to vlastně takový svetýrko mikina a zevnitř je taky teploučký. Doufám, že to půjde vidět, že to zaberu. Tady má zipy. Tady je to vlastně dělané svetýrkově. Tady je zip na odepnutí. Takže takhle. A mi se strašně líbila, jsem to chtěla zkusit, říkám, uvidíme, třeba to fakt bude hezký, že prostě to, a fakt bylo, ježišmarja, holky něco. A vám to ukážu určitě i na sobě, takhle je jasné, že ty věci jako ukázkově nevypadají hezky nebo dobře, ale na postavě mamka říkala, že úplně super a s dlouhýma černýma kozačkama, co jsem vám ukazovala v minulém vlogu, tak si myslím, že fakt pecka. Tak jako druhý jsem tam vybrala tento roláček. Je teda značkovej. Calvin Klein. A ten je taky úplně super, super skvělý materiál. A je úplně úplný na tělo. Tady je vlastně na zip, takže si to můžete, jestli to půjde, můžete si to odepnout. A určitě je taky, ukážu na postavě. Oh,
Can I feel the joy of being with you? Can I chase the pain away for good? Bliss is calling me, holy snow too. I bring some mistletoe with me. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You. Can you feel the joy when Santa Claus has come to town? You. Santa Claus has come to town. Že se vám dnešní video líbilo a jsme teda u konce. Určitě bude další a já děkuji za každý odběr, like a zhlédnutí. Nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu. Mějte se moc krásně.